Pustina. Zatím to vypadá opravdu hodně dobře na to, že je to český seriál, ale z HBO. No a tady jeden pesan, nevím, jak ho vidíte. A tady druhej. Takhle to tady u mě, kamarádi, teďka vypadá. Vidíte ten čas? 5 hodin 27 minut. A to už jsem jako 3/4 hodiny vzhůru, když jsem stačil vyvenčit psy a jiný blbosti. Každopádně tohle, kamarádi, přesně teďka ten příklad, kdy prostě musím spěchat, musím jít pro Peťulku. A protože jsem se nestihl najest, tak si dám teďka co? Jste tady tenhle bullshit. Já jsem si to vlastně koupil, že ano, gainer, nějaký kvalitní gainer, v době, kdy mě ještě Filip Grznár trénoval. A měl jsem ho párkrát a pak samozřejmě, co mě začal trénovat, tak jako gainer absolutně neexistuje. Ale teďka, třeba já přesně ten příklad, jestli ho můžu dát, jo? Ráno, musím teďka jet autem hodinu a půl, nejedu sem, takže si dám nějaký kvalitní zdroj bílkovin a sacharidů po ránu. Takže si dám větší dávku gaineru a super. Škoda jen, že toho je 7 kilo, takže tady tuhle pixlu budu mít tak na 2 roky. Nebo nevím, samozřejmě ne, jo, ale dá se to něco využít. No. Nyní teda jdu pro Peťulku, která furt pláče, je bolavá, že ano, má vlastně den po operaci. Uvidíme, jak to bude vypadat. Ona samozřejmě asi teďka nebude chtít být natáčená, protože není nalíčená, je celá ubrečená. Ale další střih už asi bude, jak budeme s Peťulkou doma a jak se Peťulka bude kurírovat, no. Takže sledujte. Tak, kamarádi, jsme doma. Peťulka polomrtvá, bolavá, umírající, snaží se spinkat, tady je miláček. Jak říkám, teďka nic nejde vidět, je hajinka, tiu. Ale co je opravdu, jak kdyby pro mě takový, nevím, jak to říct, ne, já nevím, jestli nechutný nebo něco, ale kde máš ty blbosti, lásko? Tady, dívejte se na to. A to je krev, kamarádi. To je krev. Tam je Maxík. Ale tady to je krev. A to má ty hadičky vlastně napojený tady do hrudníku. Já to nebudu chytat. Maxíku, ty buď hodnej. Na paničku. No a co, miláčku, jaký bys řekla? Hele, jaký hodnej, tesánek. Jaký bys nám popsal aktuální pocity a všechno tady tohle? Co se teď dělo za poslední den a půl. Včera ráno jste tedy byla na operaci, teďka je další den ráno, prakticky 24 hodin po operaci. Takže kdyby mi srazil kamion a pak vám klidně popovídám, až se tam trošku dohromady. Ono opravdu, Peťulka i bolí, i jako jak mluví, jak dýchá, jo, že prostě jak že zapíná hrudník a tohle všechno, tak je fakt taková bolavá, polomrtvá, jak vidíte, fakt hruza. Sranda byla, když jsme jeli vlastně z Ostravy domů, tak jak jedete po dálnici nebo kdekoliv, tak tam jsou vlastně hrboly, že? To všechno ona prostě jako cítila úplně jen chudinka. Naříkala a téměř plakala. Když říká, že to brutálně bolestivý, jo? Víc než si smyslela. Jo, myslela jsem, že to nebude tak hrozný. Bobíček. No, dobrý, já teďka Peťulku nebudu trápit, ale určitě potom pak nějak pokecáme. Pokud tedy Peťulka bude chtít, buď třeba uděláme někdy v průběhu livestream, nebo prostě Peťulka třeba buď takhle do nějakých vlogů, nebo že by prostě natočila třeba samostatný video a řekla, jo, že tam šla, proč tam šla, jedno s druhým. No, pesanci o tebe budou teďka pečovat, miláčku, podívej, pesanci budou pečovat. Víš pečovat o někoho jiného pesanci. No, oni jsou hodní, oni jo, budou pečovat. Jo, to bolí, to mě dneska. Jo, dobrý. No, takže teďka dneska, zítra. Čtvrtek, pátek, sobota, no celý týden, dneska je úterý ráno, celý týden se o Peťulku budu snažit starat, nebo ne snažit, budu o Peťulku starat, pečovat, vařit jí, žehlit, prát, uklízet, blowjobby budu dělat, všechno tady tohle, co bude potřebovat, to kecá, jak se směje nenápadně, asi u to bolí. A já to průběžně budu dokumentovat, samozřejmě tak, jak bude chtít Peťulka. Jinak to, co zajímá vás nejvíc, tak jako hele na rovinu, ty kozy teďka nejdou vidět, jo. Vlastně ona to tady má takhle celý zafačovaný, to jste mohli vidět. A Ceciáše jsem tady ještě neviděl, ani Peťulka je neviděla,
ty uvidíme až v pátek, kdy, jestli to nějak půjde, tak vám třeba ukážu jako ten vystřih a tak. Nemyslím to některá uchylně, ukážu vám kozy nebo tak, ale samotně mě to zajímá, jak vypadá jedno s druhým, druhý se třetím a teď se jdu najíst a pokusit se s Peťulkou ležet a spát. A takhle, kamarádi, vypadá naše domácí nemocniční idýlka. Televize, Peťulka, dívejte se, jak leží u psí. A ti, to jsou miláčci, co? A Bertík dole chrápe, nevím, jestli to slyšíte. No jo. Hele, kamarádi, je další den. Půl jedné v noci, tedy už vlastně jak kdyby čtvrtek. Čtvrtek, půl jedné. A Peťulka samozřejmě furt tak nějak bojuje, furt všechno bolí. Se strašně sněhu, hele, já teďka poslouchám kapelu 13. století, jsem začal poslouchat a oni tam mají jedno album, něco s Karpatama, nevím, jestli Ztracení v Karpatech, nebo něco takového o upírech a podobně. A Peťulka teďka tady jako se mnou sedí na gauči podobně, občas už ho bolí u zára, tak se lehnout narovnat. A prostě strašně bojuje s tím, s tou plastikou a podobně. Já jsem tady teďka poslouchal písničku, že jo, Vampires. Prostě vampíři, jo, a teďka se jdu na Peťulku. Podívat, ona tady se mnou jako seděla na gauču a teďka, že bolí u záda, tak si švále jako prostě a takhle to prostě vypadá, kamarádi. To je prostě fakt jak hrobka. Hrobka, tady má nespí, abyste si mysleli. Tady hrobka, nevím, jestli to vidíte. Tady krev, to je ta, jak se tomu říká, drenáž. Tady hlídací čoklo. Takhle tady mrtvolka leží. Dobrý, miláčku. Dobré za tři. Dobré za tři, cítíš se už trošku lépe. No, tam je druhý pes. Je maličkej. Musím Kaju pochválit, je to vrchní ošetřovatelka. Jsem vrchní ošetřovatelka, nejsem pěděl, co dokonce utíral zadek. Ne, kecám, zadek ne. A... Ale chtěl. Ale chtěl, jazykem, jsem prdel. A bojujeme, tak samozřejmě se o Peťulku musím starat, jo, když je tak bolavá jedno s druhým. Ale vzpomínky to budou opravdu zajímavé. No já si teď ještě něčeho na zobu, ještě se něčeho na zobu a půjdeme se pokusit spát a snad už se to bude lepšit a lepšit a uvidíme, co nám přinesou další chvíle, další dny. Kamarádi, pozná někdo, kde teď právě jsme? Já počítám, že asi ne, že to jako bude náročný to poznat. Ale nyní projíždíme přes Prostějov a jedeme ke Kongovi. Ne, kecám, nejedeme ke Kongovi, ale opravdu taková velice jako spontánní věc se stala a jedeme tedy až za Brno. A vy samozřejmě sledujte dál, co se bude dít, to uvidíte v tomhle videologu, v tomhle vlogu. Ale jenom jsem si prostě teďka vzpomněl na Konga, tak jsem vám to chtěl jako takhle říct, že projíždíme tady přes legendární město plné vozíků, nákupních, co se zvrají nad hlavu. A kam jedem, co jedem dělat, proč to jedem dělat, možná to vidíte v názvu videa, ještě nevím, ale budou se dít sakra zajímavé věci. Slyšíte to? To asi tak štěkají ty čivavy, zvláštně. Tak kamarádi, dojeli jsme do Dolních Dubňan, což je někde, kde to, co je to za okres? Plzeň? Ne, Plzeň. No, Plzeň jsem nebyl. Přes Znojmo. Znojmo nebo co? No, vůbec nevím, kde jsme. Vypadá. Ta cesta teda byla hrozná, já po té operaci, teda jak jsme si jeli z dálnice, tak to u nás v autě vypadalo, jak když jsme natáčeli porno, jako na furt hekal. Pořád, že? Hej, ale my jsme si jeli z dálnice a ještě 35 km se jelo senka prostě, ne? To je úplně, hej, kamarádi, Dolní Dubňany, konec světa. No, jdeme najít barák a půjdeme se podívat na Pesany. Takže tak. No teda to jsou miláčci. Ahoj. Jmenujou se nějak, nebo ještě ne? Ne, jmenujeme, dáváme, kdy se vždycky nové majitele. Jasný. My vám pak ještě ukážeme maminku a tatínka. Můžete se podívat. Teda, no, že by si tady chtěla vybrat. No. Co? Dobře, co nemůžeme vybrat z těch dvou. A i ten chlupatý je pěkný. To je holka. A to je holčička. No, popravdě my se totiž holek bojíme, že by se nám to doma rozmnožilo. To chápu, jako určitě. My jsme právě na ty tři kuky, jak jsem vám říkala, to jedou bez toho černýho, teda chodí už taky na světlýho, ale ono to právě ty fotky klamou, takže ty dva vlastně pro vás jakoby zůstaný. No. Tohle opravdu fakt bude jako hodně malinký, ten vlevo.
ten pak je ten, ten menší, tenhle můžu říct, že bude tak normální velikost, třeba 40 nebo tak. A on je trošičku to, on je trošičku to, že? Ten napravo úplně bílej. Není, že? Ten je úplně bílej. Úplně? Úplně? Ten je úplně bílý, ten vlastně má takový zlatý kličky, tatečku mezi očkami. Máme vlastně dva čivaváky, jeden má rok a druhý má půl roku. Dva trháče. Takže taky mladěchy všechno. Jo. A Bertík, ten anglický bulldog, ten má rok a půl. A jakou máte barvu toho anglického? Ten hlídač.